Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy PV County na Farming Simulatoru 19. Na dnešek jsem vám slíbil, že si ukážeme nastavení dvou kombajnů na poli. Máme tam slunečnici připravenou, takže s adaptérem na slunečnici. Jsou tam připravený kombajny i odvozci a mrknem za chvilku na to určitě. Obstaral bych ještě teda nejdřív ostatní mašiny, ať mají co dělat, a pak se hned vrhneme na to nastaveníčko. Tak, tady pošleme ještě naposledy soudruha, to vyvíst, a pak už se přehodíme na kladač, aby vozil do BGáčka. Jedeš 63, tam už myslím dokončujem, tady už jsou připravení všichni. Ale říkám, nejdřív ještě pozapínáme to, co dělají mise a tak, aby měli co dělat. Nám nestála technika. Ty odjíždíš. Tenhle ten kombajn dokončil, ale musím ho zapnout znova, protože on ještě v sobě má zbytek, takže já potřebuji, aby... Teď nevím, jak to mám udělat, jo, dobrý, on to veře. Aby ten odvozce věděl, že k němu má přijet, až se sem vrátí. Bohužel mu tam zbyl takovýhle kousek. Přemýšlím, že jsem toho odvozce nebudu posílat a pošlu tohle na farmu, aby si ho ručně dosila. To by taky šlo. Aby mi tady takhle dlouho nevrčel, protože stejně musím dotankovat. Takže ho pošleme na farmu. A tím pádem, teď jsem se ale do něj přepnul a celý jsem si to zase rozhodil. Tam někde jede, tady. Tebe už tam teda nepotřebujem. A pojedeš na farmu zaparkovat zatím. A pak něco vymyslíme hned. Tak, tady jsme teda byli. Tady jde vysypat. Ještě a pak se teda ale vrátí na farmu už, nechci, aby jel zpátky. No, tenhle taky jede vysypat, dobře. Tak tohle se taky pak přehodím na farmu, to je to vzdálený pole, jak jsem tam dohazoval ten jeden traktor, že to bylo daleko, tak tam jezdili ve třech. Takže bych chtěl mít všechny podchycený. Tady bych se chtěl konečně dneska taky vrhnout na tu trávu znova. A tady tobě teda vymažeme BG a odvoz. A dáme ti BG a dvě do bioplinky. Na prvním bodě a můžeš makat. Rovnej se, tak. Koukám, že tam je zase jenom 30 tisíc nebo kolik v tom. A digestát jsem v podstatě celý vyvozil. To jsem vozil za kamerou. Do výrobny hnojiva. Takže tam žádný není. A tamhle koukám, že mi ještě zbyl traktor. Tam mám volný techniky, já se budu mít. Já si tamhle zapřehnu rovnou. Rovnou si zapřehnu tady ten vlek, protože máme, koupili jsme to nový pole. A je tam ta mrkev, takže tam pošleme tadyhle tygříka. Bude mu jezdit tady kolega. Odvoz. Přemýšlím, co s tou mrkví, my tady nic nepotřebujeme. Takže se asi podíváme jednoduše, kde je nejlepší cena. A prostě to prodáme. Do Fitzgeraldu. Dobře. Takže. Pojedeš od kombajnu. Pole číslo 46 a odvážet to budeš do Fitzgeraldu. Můžeš vyrazit. Já se radši ověřím, jestli jsem se nesplet. Tady je druh plodiny. Myslím, že tam byla mrkev. Mrkev to je
A měla by být dozrálá od tréninku, jak tam bylo, myslím, minule. Jo. Takže já se pak zase vrátím zpátky přes ten traktor do té řady. Ale tam chci poslat i tohle toho, aby nám tam pro změnu nestál ten druhý. Tak, potřebujeme teda pole číslo 46. Tady s tebou vyjedu sem a tady už se chytneš. No, už jede. Už jede a to byl asi tenhle ten, že jo? Jo. Nám to nenarušilo ten postup mezi těma strojema. Co ty? Ty tady hnojíš naši 47, takže aktivovat. Můžeš pokračovat. Je tady nic. A tady se nám vrací ten kombajn, už to vidím, tady vznikne problém. Ne, tam kudy nepojedeš. Zrovna bych nechtěl, aby se tam potkali. A já ho teda pošlu rovnou, teda když už je tady, tak ho pošlu na to tankování. On to takhle objede tady, tudy a chvíli se k němu vrátíme určitě. No, už došla řada i na tebe, super. A 62, to je mise. Takže my potřebujeme 62 zásobník osivo doplnit, to sedí. A co se tady má sejít? 62 žito. Tak to máme a dáme si teda, pojedeme ještě dopředu, dáme si generovat trasu. Tady taky bude asi chvíli jezdit, ale já mám druhou sečku obsazenou, protože tam maká na našich polích. Klidně 4x dokola, 6 metrů, generovat polní práce. Oči si to uložíme, bude na díl. Na prvním bodě zapnutý pro vyložení doplnění, spárovaný a můžeme opustit. Příjemnou zábavu ti přeji. Tak, to jsme kde? Kolo 26, že by? To znamená taky mise. To není naše pole 26 hnojení. Jasně. Takže generovat trasu. 26 dokola, jednoduchý vyhnutí, zaoblený. 23,9 generovat práci. Tak. To asi nemusíme ani ukládat, to je. Není, že by mi spadla hra, že to má za chvíli hotový s tímhle tím. I když počkat, on nemá nastaveno tady 26 a potřebujeme teda zásobník vápna. Teda jmenuje, protože původně to nemají jenom pro vápno, ale no, začali jsme tam dávat i hnojivo a osivo. Na prvním bodě je všechno nastavený, aktivovat, může začít. To dojde, tak se pojedeš doplnit. Tak, takže nám měla další misi. Tenhle jede na naši 45. Takže toho si pustíme. Ještě mu tadyhle propojíme Force Play a on už pojede teda. Teď pšenici a ty jsi to tady teda dovyložil, super, takže tě pošleme na farmu. Teď už ti tady nepotřebujeme. Myslím, že tohle byl volný slot. No, tady máme teda odvozce druhýho. Oni se nám sem sejdou za chvíli, ještě ty zbylí dva, ale v podstatě bychom mohli poslat tohle toho jako druhýho odvozce na tu 46. Ať to máme po dvou. Tam je sice ten velký válník, ale to sype hrozně rychle ta. Ta mrkev, nevím, která jestli bude pohnojená nebo něco, teď nepamatuju, jak to pole na tom bylo. Když se podíváme, tak to se bude trvat 100 let určitě.
No, jednou pohnojený to je, no. Každopádně tady už asi jsou hoši. Ne, ještě tady není. Kde pak se nám zasek? Tady dotankujem. Tady ta nádržka mi zachránila, že se přes ní dá teda automaticky tankovat. Akorát teda je škoda u ní, že má teda jenom 10 000 litrů nádržku. To je prostě málo. Budu hod muset doplňovat častěji. Mně napadá, že tenhle ten kombajn v podstatě asi nebyl na farmě od té doby, co jsem ho koupil, že furt někde jezdil a makal. Tady dokonce na ně ani nemám volný stání, protože tam to obsadil ten tygr, ten konec, že musím vymyslet, kde s ním budu parkovat. Tak, pravíme to rovnou, my to asi nebudu, to nemá cenu. Ale všiml jsem si, že je trošku poškozený, teda tak a opravíme, až maká na 100%. Krásná oprava za litr. V podstatě skoro 1500 euro. A víte, že prachy přibývají, to jako je v pohodě. V podstatě nemám ani tady adaptér na něj další, kdybych chtěl s ním mít taky do kukuřice. Tak ho teď nemám. Já tady budu parkovat, to mi vysvětli. On teda asi se dlouho neohře, jo. V podstatě bych se mohl podívat, jestli tam něco není, že bych ho tam rovnou poslal. Ale tohle to je ta 17. Oni tam pak byli totiž sami. Pozbírat, je to 63. Samý pole, že tady nemám ten výkup, že jo. 77. tam ani nemůžu, to je za řekou. Vězeň 52, zase jiný výkup, tam taky nemůžu. No, takže teďko sklizeň 14, to je ta bavlna. 70 je za řekou, 90 je taky za řekou, takže teďko prostě pro ně fakt nemám práci. Asi si to možná pak přesunu, že někam šoupnu toho tygra. Tady by správně mezi nima měli parkovat ty druhé adaptéry, že jo, ale tak můžu si sem zatím dát ten kombajn. O garáži žádný jsem zatím nepřemýšlel, to mi přijde jako zbytečný vymýšlet garáže, protože oni fakt jako nestojí. Aha. Kudy jsi chtěl jako jet na pole 46? To vypadá, že nám tady chybí někde nějaká odbočka nebo něco. On se jako vydal tady přes tu benzínku, se chtěl tady otočit. On ten traktor, ten druhý jede taky za ním tady tudy. Kdybyste se aspoň dotankovali tam. Ale koukám. 46 je tohle pole. Tak počkat. Tady něco nesedí, protože normálně přeci mohl tady ze zhora odbočit, dostal by se na pole 46, tenhle tento teďko ohne támhle za ním. Ale z jakého důvodu prostě nepoužili tenhle ten věc? Tak ukaž. Se nám začínají sjíždět ty odvozy na tu farmu. Koukám, že to je zrovna ještě blbě nahraný pole, že tam je ten okraj. A teď to použil. Tak to nechápu. No nicméně teda tady musíme nastavit, že to je úplně nový pole. Tak tady musíme nastavit trasu. Ještě nemáme uloženou. Takže 46 dokola. 6x asi můžeme, ono to má 0-0 nic, záběr. Asi to vyjde. Tam je prostoru. Možná klidně 8x ještě. Tak. Na prvním bodě, a teď si to teda uložíme, kolik jsem to říkal, že to má? 4 metry. Takže uložit.
Se podívám, jak mám označený sekání, to mám, jo. Ty brďo, to asi... To není sekání, že jo? To uložíme jako... Pole normálně. Takže... Pole 46... Vyorává... 4 metry. V podstatě... Tady nehraju Seasons nic, takže... bych tady mohl dělat zrovna tu mrkev, cibuli, řepu a takovýhle, že bych tady používal tenhle ten rozměr. Každopádně teda musíme si vytvořit novou složku pole 46 a tuhle tu srandu si to musíme teda přemístit. Pole číslo 46, a teď když to rozkliknu, už to mám tady pod tím, zatím první údaj, nic jiného jsem tady zatím na tom pole nedělal, takže... Já vím, že v tuhle chvíli jsem to převálcoval, ale já potřebuji se dostat na ten první bod. Takže takhle, a můžeš si tady hrát veselé. Podvozce tady má připravený, takže tady jsme hotoví. To je ta mise. Hnojíme, sejeme naší pšenici, jo, tady už podvozce najede, tady můžete vidět, tak tady mám, jsem přidal vlastně dva sloty. P6, P7, protože se mi to hrozně rozrůstá. A už to nemám pomalu kde parkovat. A tyhle ty musím vypnout, protože oni jak mají, že nemají jako konec na té P5, tak jsou furt nastartovaní, jsou jako že furt ve střehu, že mají co dělat. Když to tenhle ten byl chcíplej, protože jeho konečná byla tady. Vtipný je, že jsem ani nezměnil ten mod, nechal jsem mu ten mod vyložený a stejně to zafungovalo. Když jsem dojel, správně by to mělo být takhle, že má dojet sem a hotovo. Takže to máme taky hotový. Tak. A já jsem koukal, že nám teda zrovna dokončil práci. Už se na to vrhneme, jak to bude. Nebudu. A tenhle ten mi tady zbytečně stojí. Tak, máme hotový. Můžeme v podstatě všechny naše pole dopohnout. Akorát ta 45 se ještě teď zase seje, takže klidně ho pošlu na 48. Tady mu to změníme. Tady mu nahrajeme 48. Protože jsem to všechno teďko zasejval a potřebuji to zase všechno pohnojit, že jo, aby to bylo dvakrát pohnojený. Takže takhle odsaď odešlu, on se chytí tady do nějakého nejbližšího bodu na trase a pojede si tam už. Za chvíli se přehodí, tadyhle se rozsvítí, že je na 48 a vyrazí. Takže to máme taky hotový a teď už teda jdeme 17. Ze všech strojů se zrovna přepnu traktoru. Tak. Máme první kombajn. Před náma teda pole ze slunečnicí. Máme tady nastavenou 17, to je taky důležitý. Musíte mít vždycky tady to pole i u toho kombajnu, aby se spároval s tím odvozcem. Polní práce jsou zapnutý, dáme generovat trasu. Pole číslo 17, dokola. Je to moc široký, takže asi dvakrát bychom mohli, protože to je v tuhle chvíli je to vlastně 4x6, takže jsou dva. Více strojů 2, 6 metrů. Jednoduchý 2 ve směru hodinových ručiček, rohy zaoblený. A jedeme klasicky nahoru, neděláme žádnou spirálu nebo ty pole. Takže si můžeme generovat polní práce. Koukneme na to. Si budu příště kupovat myš, tak dám velký důraz na to, aby fungoval řádně kolečko. To by asi šlo.
dočasná trasa, to určitě musíme uložit, protože budeme potřebovat to načíst pro ten druhej. Takže 17. mise. Začínat chceme na prvním bodě. A tady v této záložce musíte vybrat, kde má jezdit. Jo, jestli vpravo nebo vlevo. Já první kombajn pouštím na levou stranu. Když si to takhle ukážem, tak vidíte, že to je dost široký. A oni teď budou vlastně jezdit ne po té čáře, ale vedle nic zprava a zleva. Každej. Takže to se vypneme. Máme tady teda vlevo. A ještě musíme teda nastavit takhle, že konvoj vozidel. Jdeme aktivní a minimální odstup. Možná těch 100 metrů je i dostačující. Tak. To by bylo všechno. A v tuhle chvíli teda zapneme první kombajn a připravíme si druhý. Teď toho dílova vidíte, že on nejede, jako jste zvyklí, nejede po té ose, ale jede prostě po tom kraji. Tak, že ty si můžeš jet. Vás teda zapnu. Tam nebudete teď překážet. Transport Company je takový neobvyklý výkup, ale mám ho taky už nahraný, protože už jsem tam taky párkrát byl. Já jsem měl smáně vyplý, aby mi tady nekapala nafta, ale tady se stala chybka. Ten má ještě naloženou kukuřici z minula. Kukuřice, ale to pole nám to schrouplo, tak já se podívám jenom, jestli kukuřice nemá nějakou příšernou cenu. A pošlu ho nejdřív vyložit. Transport Company 502, no tak to ne teda. Pojedeš do Fitzgeraldu, chlapče. Takže Fitzgerald. A nebo vůbec, já ho tamhle prostě vyložím. Já se o ně pak nechci starat hlídat ho, protože pak se mi přesně stane to, že ho zapomenu přepnout zpátky a on mi začne tu úrodu vozit jinam a já pak nemám splněnou tu misi, že jo, takže. Jo, protože on jako neví, že to tam nemá vozit, když mu to tam nastavíte, tak on tam prostě dojede, vyloží to, vy získáte prachy, což tam cinkají prachy nahoře každou chvíli, takže vám to nepřijde nic divného, ale neplní se ta mise, že jo. Takže na konci máte pak hoňku tu misi dokončit, tak aspoň budu mít nějakou kukuřici u sebe. Já se snažím od každé té suroviny. Mám tam teda pšenici, ječmen, ty si držím, protože z toho vyrábím osivo. Ale ze všech těch komodit, když mi takhle zbyde kousek, tak se snažím si to nechat v silu. Právě pro ten případ, že by se mi stalo jako už jednou, kdo sleduje moji sérii pravidelně, tak ví, že už se mi to stalo, že jsem dělal misi. A právě jednu večku jsem si odvez jinam a pak jsem ji nemohl dodělat a musel jsem si rychle zasadit na svém poli tu stejnou komoditu a přiskliznit pak dokončit tu misi, takže mi to zbytečně tam. V tom stály prachy hrozně dlouho. Tak, jsme zpátky teda. Transport Company zůstal, takže já ho takhle zapnu. On se tadyhle vmačkne za něj. Tak a jdeme na druhý kombajn. A u druhého kombajnu jednoduše vybereme tady tu misi 17. Už máme totiž vodně nahranou, už ví, že to je pro dva stroje. Rozložíme ho teda samozřejmě a tady mu jenom vybereme, že on bude ten vpravo, což tady je přednastavený a zapneme mu ten konvoj. Na prvním bodě spustíme. On se zase zařadí do toho svýho řádku tady. Tak a teď jede a můžeme se podívat teda, tady se teda pěkně vynechal ten roh, že má vzdálenost, eviduje vzdálenost k tomu předešlému stroji 430. Skáče po 5 metrech, to nevím, jak se mu teda povedlo, ale mají od sebe krásně vzdálenost. A když se koukneme dáme nahoru na přehled, na inspektora, tak vidíte, že první stroj jsme my. Tam vždycky vidíte u toho ten nick, že v tom sedíte vy, máme 5% a někde zhruba v půlce, lehce nad půlkou je druhý kombajn, ten má 33% naplnění slunečnicí. Takže když chvíli vydržíme, tak on za chvíli přivolá odvozce, tím pádem zastaví a začne se nám zkracovat ta vzdálenost. Takhle velkýho pole je to během chvíle a tenhle ten druhý kombajn by se teda měl zastavit na vzdálenosti 100 metrů, protože jsme mu to takhle nastavili, aby se nedojeli, aby se prostě
sebe nenabourali zbytečně. A my už ho vidíte, vzadu jede. Pohnojený to asi extra nebylo, protože to moc nesype teda. Teď chybí dokonce vápno tomu pole. Tyhle ty věci jako vápno hnojení se snažím fakt dělat na těch polích ty mise, protože to je jednoduchý. Jo, jednou to pohnojení bylo dokonce. Protože to jsou jednoduchý mise, tam prostě pošlete stroje a nazdar. Oni vlastně v podstatě tady v té fázi, kdy ten autodrive a ten crossplay funguje už perfektně, tak jsou všechny jednoduchý, jo. To je jenom o tom si to prostě nastavit. Vidíte, tam je dokonce předposlední řádek mrkev, má 52%. Máme ještě chvíli čas, tak se tam asi můžeme podívat, jak jsou na tom. Asi ještě, no, ještě nevysypal ani jednou. Takže má pole jednou obětý, vlastně po druhý už teď koho doobjíždí. A má 52%, no. Má půlku. Ale on má teda 26 tisíc náplň, no, takže možná bychom tomuhle tomu obluďákovi mohli nastavit, že má vysejpat dřív, protože on totiž, jste si jistý, ne, nejsem, chci to uložit. On totiž potom, než se vrátí tomu dovolce, tak bude hrozně rychle plnej. Víte, jsme to změnili a on už teda volá odvozte. Ne. Teď mu modovost už to vysunul, dopravník, a ten tam teď trošku laboruje s tím druhým modovostem, ale on je na řadě, no, takže jede. On se k němu dostane během chvíli, on se zase natočí znova. Doufám, že teda jsem zapnul, když jsem ho kupoval, ten traktor, že všichni mají zaplý to nevyjíždění do plodin. Pojede hezky okolo poctivě. Ale už jede krásně. Já se ohlídám tamhle 59%, to jsme my teď mrkev, a kde máme slunečnice 56 a druhá 28. Že v pohodě, tam to ještě chvíli bude trvat, než začnou sypat. Tak pohodě, odevře nám ten dopravník. Tady zřejmě nemají nastaveno, že mají zastavit při vykládání. To mělo být tady u kombajnu, asi ne. Tohle je dobrý použít, že v podstatě to funguje tak, že když ten první odvozce začíná být plnej, tak ten druhý už vyrazí jako z toho místa stání a připraví se jako za něj, že už jakoby se přiblíží. Já mám u některých zaplý i to druhý, že najít volného řidiče, ale to potom mám jezdit dva řidiči na poli, že on prostě nevnímá to, že ten ještě není plnej, prostě ten, který je blíž, toho on bere. Hledám jenom teďko teda, kde je ten. Kde pak máme to, že má zastavit? Že má zastavit při vysejpání. Teda to muselo být na tomhle tom konkrétním stroji. Tak jsem asi slepej teďko. Asi jsem slepej. Ale oni to zvládají teda v pohodě, takže. Ničemu to nevadí, že on odsypal. Odsypal teda půlku a tamhle ten větší už odjíždí, jo. Takže ten, než se vrátí, tak tamhle do toho se ani nevejde tolik. Takže ten tu půlku ani nevyloží celou. Tady nám došlo žito, že se chlapec jede sám doplnit. Na kraj pole. Někde se chytne tady budu, protože tady asi myslím, že v tomhle rohu není kraj pole. Jo. Tady mám ty jednosměrný rohy, jak jsem vám říkal, mimo tady taky kom to pole není šouplý, že to je špatně tady udělaný. Musím pak šoupnout za kamerou, až si na to vzpomenu. Tak to musím vyhodit mimo pole.
že to bylo venku a ne takhle vevnitř. I když takhle je to pole, kde dělám misi, jo. Takže to mě netankuje. By to bylo moje pole, tak by mi to asi štvalo víc. Tam je takhle blbě. No, protože oni pak se dostávají do kolize s těma kombajnama, ale tam takhle na našem poli mi to asi nevadí. Ta slunečnice, 85%. To bude za chvíli hotový. Takže tady máme hotovo, to sedí. Kouknem teda na další pole, ho pošlem, naše. 44 třeba. Pole číslo 44 na prvním bodě. Hnojení propojeno, zapnout, můžeš mazat. A tady se maká v pohodě, takže koukneme do toho druhého kombajnu schválně. Vidíte, že tamhle už k tomu přijíždí první odvozce. A jo, teď nevím, abych nekecal, jestli oni mají nastaveno, že mají zastavit. Myslím si, že jo. Že tady budou zastavovat, takže by se právě měla začít zkracovat tahle ta vzdálenost. Vidíte, tadyhle dole to uvidíte. On teda tenhle ten taky pak začne sypat, že jo, takže ono se to furt bude jako vyrovnávat, ale v případě, že pak se dostanou k sobě na těch rovných trasách, tak prostě tenhle ten druhý vždycky zastaví, protože si bude hlídat tohleto, že nesmí se dostat pod stovku. 95%, to bude určitě sypat až jasně a už zastavil. Takže tady se začala zkracovat vzdálenost u něj. A to je pro něj ten důležitý údaj. On samozřejmě to stihnou vysypat dřív, že jo, tam je už zaplachtoval a jde k němu. Oni vždycky tak jako zmatečně odjíždí, jo, pak si uvědomí, že odjíždí sypat, tak to se odevře. Ale tady teda stále klesá vzdálenost. A říkám, myslím si, že to nestihneme se dostat na tu stovku, aby jsme se přiblížili, protože on je docela daleko a bude to mít vysypaný za chvíli. Nicméně tohle to je teda ten údaj, který si ten kombajn hlídá a pod tuhle tu vzdálenost vám prostě nepůjde. Viděli jste, že jsem to tam mohl si nastavit, jak jsem chtěl, jo, můžete si to zkrátit, zvětšit. Jo, v podstatě na takhle velký pole, kdybych měl tyhle stejný kombajny, tam je v podstatě důležitá ten rozměr té lišty. Můžete mít jiný kombajn, ale dělalo by vám to asi bordel, kdybyste použili jinou lištu, protože on by stejně tam můžete nastavit jenom jeden rozměr. Takže kdybych měl 4 tyhle kombajny, tak si tam klidně můžu nastavit 4. A dám jim tam prostě, že mají mít rozmezí mezi sebou 100 metrů a oni prostě všichni 4 mezi sebou budou držet prostě rozmezí těch 100 metrů. No, tam je už zavírá výsyp nahoře a už pojede, takže. A teď koukám tenhle ten kombajn z nějakého důvodu. To dosekal takhle rovně, to, že to neudělal za obleně. Teda čumím. Však myslím, že jsem jim dával za oblenej, ne? Ten... Jo, on jde vysejpat asi. Ne, nejde, co to dělá. On to tady takhle hezky dočistí, chlapec, jo. Tak to jsem nečekal, teda. Teda všechna čest. To je poctivý zaměstnanec, no. Takže tak to je v podstatě úplně easy peasy na 19. odvoz od dvou kombajnů na poli. V podstatě jsou tady dva ty kombajny, takže já bych se měl poslat další odvozce, protože jakmile tyhle ty jedny odjedou, tak se nestihnou vrátit. Takže tady mám volní odvozce, které hned využiju, pokud se mezi nimi teda nezačnu přepínat, protože chci mít připravený, abych to neřešil, až pak si najednou to uvědomím, že najednou stojí kombajny. Transport company, můžeš vyrazit. Klidně tam můžou být asi 4 ty odvozci, protože ono to fakt bude odsejpat. Já stejně tady nemám teď práci pro ten třetí kombajn, takže to možný. Pojď to stejně budu dělat. Tady prostě o to, že když se kliknu do toho traktoru, tak tady v té tabulce je prostě, ona je průhledná a já když tady do toho kliknu, tak se samozřejmě přepnu do toho stroje, vždycky na to zapomenu si to takhle otočit pryč. Tady nám jde akorát doplnit, chlapec.
Je to hezký, no, potom když už vám jezdí ty stroje, jako jich víc, tak v podstatě jako koukáte na tu mapu a je to takový jako malinký model, kde se vám všechno hejbe a jezdí a pracuje. A když to pak funguje a máte to vymazlený, tak je to pěkný, no. Chápu, že někoho by to nebavilo, tenhle ten Tillery. Jsou lidi, kteří si to chtějí dělat sami, ale mi se to takhle líbí a baví mě to takhle, no, takže za mě takhle dobrý. Bych možná zkusil tady těm kombajnům nastavit to, aby právě nepoužívali ty druhý vodovodce. Najít volné řidiče ne, že ten to má. Tady je druhej, tady v rohu. Najít volného řidiče taky dobrý, že by měl brát. Když teda viděli jste, že tamhle ten si přivolal taky každý svýho, jo, tak já nevím. No, v podstatě, když budou čtyři a i kdyby se čtyři plnili zároveň, tak to chvíli teda bude dělat bordel v tom, že si tady budou překážet trošku, ale koukne, jak mám tohle pole zrovna nahraný, taky zrovna na hraně. Takže chvilku si budou překážet, ale on pak, jak ta jedna várka odjede do toho výkupu, protože je to teda 17 a Transport Company je tady dole, takže se to pak vyrovná, že jo, protože vždycky dva budou na cestě a dva budou vysejpat. Jo, a to jsem chtěl tady začít cekat tu louku ještě. No nic, no, tak to zase příště na videjku. Takže vám děkuju za shlídnutí, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo nějaký koment pod video a jestli ještě nemáte odběr, tak si ho určitě dejte, ať vám neuniknou novinky. Tak si mějte bájo a dalšího videa nebo na streamu zase brzy na viděnou.